Cecilka! Co pořád za mnou lezeš ty? Cecilka, vy ji znáte? Já znám široko daleko všechny krávy. Ale vás jsem tady ještě neviděl. Ale polů je tady u vás široko daleko dost, co? Ale kde? Jdou v útlém věku na jatka. A že vás nechali vyrůst. Leto s koubojom. V sobotu o 20:25 na Pluské.